uchvacuje mě na řeči, že to je schopnost, kterou ve zvířecím světě máme takovou, jakou ji máme, jako jediný. A že je takhle strašně komplexní. Jmenuji se Kateřina Chládková a zkoumám na Psychologickém ústavu Akademie věd České republiky. A ve svém výzkumu se zabývám tím, jak se lidé osvojují řeč a jazyk a jak potom vlastně jejich řeč a jazyk ovlivňuje jejich každodenní životy. Doposud jsme zkoumali, jak dospělý vnímá svůj jazyk a jak miminko se jej učí. My se podíváme na tu celou mezilidskou interakci komplexně. Nejenom teda na interakci mezi lidmi, ale i na toho člověka jako samotného. Takže nejenom, že my budeme moct měřit teďka reakce miminek a dětí a dospělých na jednotlivé hláskové změny například, ale my budeme měřit jejich mozkovou aktivitu během celé řečové interakce. Budeme se dívat nejenom na rytmy mozku, to znamená, jak v průběhu té interakce a komunikace naše mozková aktivita rytmicky probíhá, ale také například dýchání, které se v komunikaci mění, a také gesta. Tak já mám ráda svoje tři děti, u kterých se teda úplně neodpočinu a které mě zaměstnávají ve většině volného času. Máme jabloňový sad, čerstvě vysazený, a vyrábíme mošt a hlavně cider. Je to úplně úžasné, že unikneme od lidí, od ruchu města a jsme v té přírodě a děláme práci v čerstvém vzduchu ze stromky a vyrábíme nějaký produkt, který potom i může být člověku nějak užitečný nebo minimálně ho potěšit. Teď už znám podle mě třetím rokem a já ji beru vlastně jako takového mentora nebo mentorku. Že to není jenom o tom konkrétním třeba projektu, ale snaží se nás vlastně i rozvíjet lidsky a nebo vlastně nám i pomáhá s různými schopnostmi, co jsou užitečné do vlastně akademického světa. Kdo mě strašně moc inspiruje a myslím si, že bývá často nedoceněný tady v té naší akademické obci jsou studenti a zejména teda studentky, moje juniorní kolegyně, u kterých vlastně vidím to ohromné nadšení do výzkumu a do práce. A i když já třeba sama někdy začnu pochybovat, jestli vlastně to, co dělám, vůbec má smysl. A potom vidím to jejich nadšení a tu chuť učit se a poznávat, tak to mě vždycky nakopne a inspiruje strašně moc.